Tak v pondělí nám to jela tady. Už to jede? A už to jede. Tak dobré. Takže to tady nejde. Tak se dívejte, kolik té hmoty odpadá. Dívejte se, kolik hmoty odpadá do strany. Obrovské bloky. Takže když my jsme předpokládali, že odpadá jenom 15% té hmoty, tak si myslím, že skutečnost bude spíš víc. Ale to je věc názoru. To je několikrát za sebou. Tady vidíte, co se děje na té frontě, jakási prostě vlna, kde to prostě vybuchuje v různých prostě spektrech, je to tam promítáno. Takže na mě to nepůsobí dojmem prostě gravitačního hroucení. Takže už to musím zkoušet. Tak. Takže diskuze o faktorech S a K. S, to už jsem říkal, kdyby tam bylo současně seismicita i hurikán a plné zatížení, tak bychom to mohli nazvat stupeň bezpečnosti. Když se ještě jako budovy napravovaly podle stupně bezpečnosti, tak mám, pokud možná zkrátit. Když se ještě navrhovali budovy podle stupně bezpečnosti, tak se bral stupeň bezpečnosti na stabilitu 3. Takže my jsme jako uvažovali, jo, a teďka se počítá podle mezních stavů, ale to je řada jakýchsi součinitelů, ale ten výsledek je zhruba stejný. Takže jsme uvažovali, že v tomto rozmezí 3 až 3,5 by mohl být jako realistický. Teďka ta střední hodnota, toto je ten pracovní diagram, to jsme skutečně numericky stlačovali sloup a zjistili jsme pracovní diagram toho sloupu, tak tam jsme odhadli ten součinitel kappa, čili střední hodnotu, poměr střední hodnoty k té mezní hodnotě, jsme brali 0,25. A do počítačové simulace jsme ho zahradili takovouto křivkou. Toto je, měli jsme ten sloup jako trápili, došlo k té poubolení, ke ztrátě stability a tak dále. Viskozní útlum, tak toto tady využiju času přeskočím, o tom skutečně málo víme a to nám málo kdo. Proto jsme radši se drželi taky při zemi, a brali jsme ho v tomto rozmezí 0,147 až 3,18, přičemž to 0,147 je velice málo, to je zanedbatelný útlum, ale prostě zkoumali jsme prostě celý široký jak interval těchto viskozních útlumů. Teďka k té počítačové simulaci. Tak dělali jsme to dvěma nezávislými programy. Jedna programem RFM, to jsme dělali my s Martinou, to je program, který je etablovaný v EU a tvoří tam asi 25% prostě trhu EU na oblasti prostě výpočtu konstrukcí. A potom program FIDIC od našeho tam zaměstnance, doktora Petra Frantíka z katedry mechaniky. Takže aby to bylo konfrontováno jako s jiným programem. Že? No a toto je, dívejte se, toto jsem použil prostě hodnoty takové, abych tu budovu přinutil spadnout celou. Čili bral jsem ten součinitel SN2, což je naprosto jako nemyslitelné, bral jsem naprosto zanedbatelný viskozní útlum. No a potom ta budova jako spadla prakticky celá a ten pád trval zhruba 16 sekund. Jo, čili i takhle padal teda o hodně pomalej, než byla ta skutečnost. Spadl.
Tak, už to padá. A to padá takhle pěkně do mě dolů? No, to padá tak pěkně jako do mě dolů, protože jsme to k tomuto pádu, který jsme pozorovali na všech třech domách, takže jsme to k tomuto pádu prostě přiměli, k tomu symetrickému pádu. Ten pád, správně se ptáte, protože takový pád je velmi málo pravděpodobný a dokonce u jedné té budovy jsme viděli, že nejdřív se to začalo naklánět podle zákona zachování točivosti, by to naklánění mělo pokračovat, ale potom se to z nějakých záhadných důvodů prostě srovnalo a podalo to tam jako dole. Takže toto nám spadlo teda celé. Ale pro naprosto toto je tím programem toho kolegy. Ještě jednou. Tak, spadlo to taky trochu, celé trochu míň, o nějakých 20 metrů méně než teda tím naším programem. Ten program jako RFM, abych udělal prostě reklamu naší firmě FemConsulting, je používán na celém světě, ale ten řešič solver dělá naše firma FemConsulting, kterou mám čest řídit. Takže toto je program. Tak a teďka ty hodnoty, které se nám zdají pravděpodobné, ale přesto se držíme při zemi. To sbereme teda jenom 3. Alfa taky není, čili ten součinit výzkorní útrumu. To beta zůstává těch 0,85, taky velice střízlivé. Takže v tom případě to dopadne takto. Ten pád se zpomaluje a zastaví se. A spadne jenom asi 80 metrů. No a podobně to dopadlo i u programu FIDIC. Tam spadlo ještě teda méně než nám, ale prostě přibližně stejně. V čem byly rozdíly mezi oběma programy, to můžu říct těm našim studentům a studentkám, kteří tomu rozumí, že u programu FIDIC bylo použito Green-Lagrangeova tenzoru deformace a u programu RFM bylo použito logaritmické míry deformace. To byl hlavní rozdíl a potom taky drobné rozdíly zadání toho pracovního diagramu. No a tady máme srovnání v tabulce výsledky řešení diferenciální rovnice programu RFM a programu FIDIC. Čili vidíme, toto máme, tady máme ty stupně bezpečnosti jako nesmyslné dva, takže tam tady máme x, tady nám to spadlo jako celé, u RFMu i u toho FIDICu, ale v časech teda větších, u RFMu 16 sekund, u FIDICu 19 sekund, pro ty pravděpodobnější jako hodnoty, a celkem to souhlasí i s tou diferenciální rovnicí. Pro ty pravděpodobnější jsme dostali ty hodnoty pádu tady, toto je ona, 80 metrů, 70 metrů. U diferenciální rovnice nám to spadlo i pro tuto hodnotu celé. Proč? Ale za jakou dobu? Kde je ten čas? Toto, že? Ale za 330 sekund. Ale proč to spadlo celé? Totiž ta
Diferenciální jako rovnice, tato bere všechno spojité. U počítačové jako simulace, tam jsou skutečně ty sloupy, patra, a vždycky každý ten, ta hmota musí narazit na to patro a překonat tu mezní sílu toho sloupu. Já jste viděli, který ten pracovník jako dělá. Nejdřív ten odpor je veliký, to je mezní síla, která je dimenzovaná na několika násobek té padající hmoty. Až potom ten odpor toho sloupu klesá. To je jako kdyby jste něco tlačili po kolenici, kde to je hladké, to je ta diferenciální rovnice, anebo po pozorovém prostě poli, kde to musíte vždycky vytlačit na nějaký prostě kopeček, aby vám vyspalo. Takže to jsou tyto rozdíly, ale prostě je to zase za cenu velikých časů, 330 jako sekund, tak musím končit. Já nám se podívám, tady je ještě doma, závěr, no, chtěl jsem, to nic nemůžu přeskočit, no toto jsem si myslel, že pro vás bude zajímavé, protože jsem to zjednodušil pro středoškoláky, ale nevím, jestli to můžu nebo nemůžu říct, takže asi. Děkuji.